než si začneme dneska povídat, tak se půjdu nejdřív pořádně provětrat. Abych se protáhnul, abych se trošku taky odreagoval a vemem to pěkně svížně, ať to stojí za to. Doporučuji i vám vyrazit někde na vzduch a pak se vrátíme k dnešnímu povídání. Už nemůžu. Musím si trošku odpočinout. Ono je to stejné jako v našem životě. Taky se musíme občas zastavit. Kdybychom to neudělali, tak bychom skolabovali a musela by pro nás přijet sanitka. Tady znovu můžeme vidět, jak nám desatero pomáhá, aby náš život byl dobrý a abychom si neublížili. Třetí přikázání zní: pamatuj, abys světil, slavil sváteční den. Co je to sváteční den? A jak ho slavit? Když Bůh tvořil svět, tak tvořil ho, jak se dočteme v písmu, 6 dnů. A 7. den odpočíval. Tím dal i nám najevo, že máme čas pro práci a taky pro odpočinek. Bůh odpočíval 7. den. My máme jako 7. den neděli. A taky slavíme jako sváteční den. Je to den, kdy si také připomínáme vzkříšení Pána Ježíše. A pokud zrovna neřádí nějaký virus, jdeme do kostela. I nedělní oběd je takový jinačí než všední den ve školní jídelně. Někdy třeba přijde nějaká návštěva, anebo naopak někoho navštívíme my. Většinou býváme všichni pospolu, a protože v neděli není tolik práce, máme čas jeden na druhého. A co to tedy znamená světit sváteční den? Znamená to udělat si ten den jiný než ostatní dny v týdnu. Jinak ho prožít. A tím, že ho prožíváme jinak, máme možnost věnovat čas Bohu i bližním. Židé jako sváteční den slaví sobotu. V evangeliu můžeme číst, jak farizeové říkali Pánu Ježíši, že jedná špatně, když sobotu nezachovává a dělá to, co se v sobotu dělat nesmí. Měli totiž přikázáno i to, kolik se v sobotu smí udělat kroků. Ale Pán Ježíš jim řekl, že není člověk stvořený pro sobotu, ale sobota pro člověka. To znamená slavit den sváteční, ale nejen proto, že je to přikázáno, ale proto, že se můžeme radovat z velikosti Božího stvoření. Z toho, jak i svátečním dnem odpočinku, můžeme od Boha přijímat dobro. A tím dobrem, tím je právě ta možnost odpočinout si. Ta možnost být všichni pospolu. Ta možnost setkat se s Pánem Ježíšem při mši svaté v kostele. Možnost přijmout někoho do společenství naší rodiny. Naopak, někoho navštívit a rozšířit společenství tím, že někoho navštívíme. Tím velkým darem je i čas, který je nám dán, abychom ho vyplnili něčím jiným než všechny ostatní všední dny. A jako i jindy, mám tu zase dnes jeden příběh. Dnešní příběh vám budu vyprávět já sám. Když jsem byl menší, tak jsem jeden čas bydlel u babičky a u dědečka. Babička s dědečkem měli takového zvláštního souseda.
Ten soused měl krásný dům i moderní auto. A já jsem mu ho možná v té době trochu záviděl. Protože dědeček s babičkou měli dům mnohem skromnější, protože neměli tolik peněz jako soused, aby si tohle všechno mohli dovolit. Ten soused pracoval na stavbě, ale každý víkend v sobotu i v neděli brzy ráno už bylo možné vidět ho v montérkách, jak nakládá věci do auta a jede zase někam pracovat. A když měli dovolenou, tak ti sousedé celý den pracovali na zahradě, upravovali trávník, dolaďovali kde co. A nikdo je vlastně neviděl, že by si chvíli sedli, že by se jen tak zastavili. Ani návštěvy k ním moc nechodili, protože ti sousedi na nic neměli čas. Ale mnohdy nás potom dědeček odpoledne vzal do lesa nebo někam na nějaké zajímavé místo. Spoustu krásného nám vyprávěl a krásné věci nám ukazoval. To proto, protože měl na nás čas. Jednou jsme se zase vrátili domů a u sousedů stála sanitka. Dědeček se ptal, co pak se stalo? A babička mu řekla, sousedovi se udělalo špatně. Vrátil se domů, ještě zaparkoval auto a najednou se skácel a bylo mu zle. Slyšela jsem doktora, že říká prý infarkt z přepracování. A dědeček se tak zamyslel a říká, ani mě to nepřekvapuje. Možná jsem to čekal i dřív. Pak se podíval na nás a řekl, kluci, jak zní třetí přikázání? A my jsme začali honem přemýšlet, jak jsme se to učili. Pamatuj, aby si světil sváteční den. Dědeček řekl správně. Víš, ono to třetí přikázání by se dalo říct, zastav se a nech odpočinout svoje tělo a promluvit svoje srdce. A víš, aby to srdce mohlo promluvit, potřebuje klid. Srdce nepromlouvá, když je člověk ve spěchu a má spoustu starostí. I náš pan soused, říkal tehdy dědeček, se bude muset zamyslet nad tím, jak žije. Potom odpoledne jsme šli s dědečkem na procházku. A dědeček nám vyprávěl tak, jak to uměl jenom on. A nám bylo moc hezky. A najednou jsem sousedovi ani ten jeho dům, ani ten jeho krásný auták už nezáviděl. Tak vám přeju, aby jsme se dokázali zastavit. A když se dokážeme zastavit, najdeme čas pro druhé. A když najdeme čas pro druhé, určitě ho najdeme i pro Boha.